Hledáte velký rodinný dům se zahradou, altánkem, dílnou a chlívkama? Tak pojďte. Pojďte se ohřát, než se na to celé podíváme. Ve spodní části je koupelna, vchod do druhého patra, vstup do sklepa, dům je částečně podsklepený, a kuchyně se dvěma samostatnýma pokojima. Tahle velká kamna, až se to nezdá, vytopí celý dům a kdyby bylo nejhůř, jsou tady přímotopy. V horní části se nacházejí tři pokoje, které jsou průchozí, dají se měnit, protože nemají nosné příčky, a koupelna se záchodem. Horní patro je natolik veliké, že může být tady samostatné bydlení stejně, jako je dole. Tak a teď se půjdeme podívat na dvorek a zahradu. Tady zaparkujete až tři velká auta. Pro kutila je to tady ráj na zemi. Velký pol, spoustu úložného prostoru a automechanická jáma. V létě si tady dáte kafe, anebo tady můžete i grilovat. A nebo je tady možnost si vykrmit vlastní prasátko, případně chovat slepičky na vajíčka. 20, 21, 22. A jestli nevěříte, tak si je přijďte sami spočítat, protože kromě toho je tady ještě dalších 10 keřů. Pokud je to to, co se vám líbí, tak se na vás těším a dveře tady máte otevřené.